Čau, vítám vás u dnešního videa a rozhodl jsem se, že budu hudebníkem. A proto bych chtěl hned zareagovat na takovou horkou novinku, dejme tomu. A je to novej song od Adama Kajumiho Žít svůj sen. Já teda Adamovi říkám spíš Adam Kamiony. Ale dobře, už jsem slyšel, takže už mám nějaký první pocity. A pak si pustíme distrek, který na to vzniknul. Vzniknul vlastně a jmenuje se Chci jenom peníze. A jaký je větší banger, tak napište dolů do komentáře, jestli jedničku pro Adama a dvojku pro Steje. Tak jo, jdeme rovnou na to, já si tady vezmu na větší plátno, dejme tomu, jdeme na to. Chci jenom žít svůj sen, chci jenom žít svůj sen. Jako ten klip je udělaný dobře, já už jsem viděl i klip, takže jako nevím, jestli vám k tomu něco řeknu. Ten klip je udělaný docela dobře, dejme tomu. Jako je to určitě něco jiného jak All Right a Emoji. A měl ještě nějakou? Asi ne. Já nevím. To asi neměl, neměl podle mě, nebo jo vlastně, proč se zase hádáme. Jako, je to jiný styl, je to natáčený, kde to je natáčený a kdo to natáčel, to by mě taky zajímalo. Destinace Kanárské ostrovy, aha. Takže, kdo je asistent režie Michal Říčánek a produkce a styling Veronika Tázlerová. A kamera David Pacholík. Podíváme se na Instagram, protože nikoho z nich neznám. Aha. Jo, to jak byl, jo, jasně, byl na Kanárech, takže spousta fotek z Kanárů. Jo, jako jo. Vypadá to dobře. Vypadá to hodně dobře. Profesionální filmmaker. OK. Fotografer. OK, jako jeho fotky vypadají fakt dobře, tady tyhle se mi líbí. Tady pěkný. Když se teda podíváme na Instagram Veroniky Tázlerové. OK, jasně, černobylý fotky. OK. Jo, jako jo, v pohodě, no, dejme tomu, OK. Jako, co bych tomu řekl, hele, jako, ten klip má být udělaný na oslavu milionů sledujících na TikToku, což je OK, jako já, kdybych měl třeba 1000 odběratel, tak taky asi udělám song, ale nevím, jako mohli bychom, pokud dáme 1000 odběratel, tak udělám song. Já jsem zase něco slíbil a, ne, no dobrý, tak jdem dál. Vyprávím svůj příběh, který začal jsem na musicly. Zanechávám inspiraci lidem v srdci úryvky. Nejsou to čísla, radostně mám odpěla. Nejsou to jenom čísla a pak řekne milion na TikToku, tak to mi řekni jako. Léčím dětská srdce, nemám o skutečných friends, lidi se předvádě jak showcase. Těžký oddíl je kdo je real, kdo chce jenom cloud chase. Všude vidím závis od TikToku až po gainy. Tak a tady se chci zastavit. Když se tady podíváte, mám to, ještě pustím celý ten úryvek, je to až na tom náměstí, vlastně ne tady destinace ani u toho moře v poušti, jo, je to až ta potomhle. Tadle ještě ne? Tady, ne, ještě ne? Tady. Já nevím, jestli to vidíte taky, ale já prostě, jinak já mám hrozně špatnou kvalitu, co se děje, 4K. Já bych chtěla říct, že prostě Adam tam vypadá, jako kdyby měl prostě brutální filtr nějaký. Prostě pustím se to ještě jednou. Já prostě
Ježiš, já jsem to možná neměl dávat až trika. Ok, snížíme to na takhle. Ale já chci, abyste viděli, jestli tam taky vidíte nějaký filtr nebo zlepšení. Vidím závis od TikToku až po gaming. Vidíte? I mě prostě říká, že buď je tam make-up nějaký nebo nějaká úprava. A nebo je to prostě filtr nějaký. To 7 let, TikTok číslo 1, 7 let, fact check, žádný stres, moje čísla servíruju jako fresh. Koukej na můj TikTok, jak to dávám zpět, první Čech, co má Česku, milý double check. Chci jenom žít svůj sen. Tady vypadá, jako kdyby měl brutální filtr. Jakže ale brutální. Jako neříkejte mi, že ne, pokud si myslíte, že má filtr, napište F-ko do chatu. Teda ne do chatu samozřejmě. Do komentářů. Chci jenom žít svůj sen a neprohrávat. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen a neprohrávat. Jako, abych to nějak jako zatím zhodnotil. Někdy, jako právě třeba teď, jsou tam záběry takový prostě, který si řekneš, proč to tam je? Jako, why? Proč? Proč? Teď jako, že jako vyhrál, jestli to má ukázat na to, že jako vyhrál, že prostě má milion, nebo co v tom mám jako vidět, protože třeba ty záběry z toho pobřeží nebo z těch kanárských ostrovů mi připadá, že jsou úplně v pohodě, že to prostě do klipu patří, ale prostě najednou tam má telefon, jak natáčí a je tam s nějakým týpkem. A streamujou na TikTok. Jo, to bude TikTok, no. Ale prostě jako, to ti dojde. Jako, kdyby tam dal jednou ten, ale on tam dal dvakrát, třikrát, to už je potom mě zbytečný. Jako já se omlouvám, já na hudbu nejsem úplně jako nějaký mistr, ale jako zase, nevím, no. Jako, nevím. Jdeme dál. Zlatka skrývaj stejně, že chci založit jen rodinu. Dva roky jsem ve vztahu, stejně na to myslím hodinu. Co hodinu jsem za dobře, s každou ex-holek si umím vážit. Posílám kytky jen tak, pak tam to hrozně zrychle, prostě teď, akorát se si všim. Že nejdřív je tady. Posílám kytky jen tak, pak si má dovolený trávit. Že já si k tomu musím, ne, ono má titulky, doprčit. To vážím, počkej, já to tam ještě pustím, no, já to hrozně vracím. Tam to hrozně zrychlil, pak s nima dovoleným trávím, nebo jak to tam je. To hrozně zrychlil, jako nechápu absolutně. Světa udělám z ní dámu, kopu za jeden týne někomu druhýmu jámu. TikTok jsem začal dělat, abych zapomněl na šikanu. Tolik lidí mě zklamalo, že mám ten srdce z titanu. Chtěli mě sundat, když ze života někdo odejde. Chybí mi moje kočka, za tý někdo obejme. Kolikrát se stane, že mě kámoš jen tak obejde. Zapni si brikule a nabíhy a poznej mě. Okej, jako, jo, ještě mě limity vlastně, já jsem zapomněl na limity. On už mě už na pátou písničku. On začne místo TikTokera být newser, takže jako jo, ale jako text, dejme tomu, že dobrý, vypráví to jako hodně to, ale jako nevím, no někdy ty rýmy jsou fakt takový jako no nevím, jakože pořád je lepší ten diss track, který vám za chvíli pustím, který už jste mohli slyšet, je od Steje. Ale on to vydal jako hrozně brzo, on to vydal třeba 2 dny, nebo 3, nebo možná, já nevím, ale vydal to hrozně brzo. Jako fakt, jako klobouk dolů, vydal to fakt brzo. Do týdne určitě. Můj sen, chci jenom žít svůj sen, chci jenom žít svůj sen. Vidíš, a zase prostě, jo, chápeš. No, nevím, no, jinak, chtěl bych se vás zeptat. Taky. Já mám dneska hrozně otázek na vás. Jestli byste chtěli, tak bych za 4 lajky příští reakci udělal na Mariánka. Tak uvidíme. Tak uvidíme, jestli dáte 4 lajky. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen.
Kdo je ta ženská tam? To kdo je? Kdo to je? Hej, jestli to víte, tak já to potřebuji vědět. Protože tady v titlu nemá s někým, že by tam byl s. Scénář, to je jenom produkce, no jasně, no. Já absolutně nevím, kdo to je. Nádherná píseň. Ježiši Maria. Prej, nádherná píseň inspirovala mě skočit pod vlak. Jaj, jestli je tvůj sen být u 95% populace za tašku, tak ho žiješ. Je to na něj hrozně zlý, Adam je skvělej, kámo. Kolik už má tady? Na 100 000. Takhle, pořád PC je o 3 000 před ním, dobrý. Pořád jsou tady nějaký dobrý youtubeři. A neprohrávat. Chci dělat lidi šťastný, je to moje přání. Nechci se být v ringu za drobný na potkání. Nechci se být. Lidi, rozvíjet se bez... S lidma na potkání, za drobný na potkání. Okej, okej. OK, to je zajímavé. V Clash of the Stars, já nevím, jestli jste to viděli, já jsem to neviděla, jsem měl jenom ústřižky nějaký zajímavý. Tam ho vyzval kluk s kamením. Nevím, jako... Nevím, no dobře, hele, nevím, nebudu se do toho plést, nevím, OK. Přestání, děkuju za svůj život, jo, taky. Při každém přistání. Děkuju za svůj život při každém přistání. Jakože tohle je takový rým, který nedává pro mě smysl. Že prostě jako při každém přistání letadlem si přijdeš jako, že žiješ. Nebo jako jsi rád, že žiješ. Ale tak jako já nevím, mě třeba, já mám rád, když vidím nějaký auto třeba rychlý, tak jsem rád za svůj život, nebo já nevím. Jako nikdy jsem si tohle neřekl, že u nějaký situace, která je docela normální, takže jako, že jsem rád, nevím, nevím, nechápu trošku. Fakt, to trošku nechápu. Jinak omlouvám se, že tohle video bude fakt dlouhý. Tady už je konec. Tak jo, tady už je konec. Tady už děkuji jenom za milion a to už mě nezajímá. My jdeme na tu lepší část. A to je chci jenom peníze od Steje, kdo mu na tom pomáhal. Jo, on to nepsal sám, OK. Chci se podívat, 10.5. a tady to je před 2 týdny. Před 2 týdny. On to vydal fakt jako brzo. On to vydal třeba 2-3 dny, možná den. Tohle je ale lepší, tohle je dost lepší. Ne, nejlepší, nejlepší, já něco ukážu. Titulky, když si pustíte. Cool chození. Ach jo. Tohle je dost lepší, jako. Chci jenom peníze, chci jenom peníze, chci jenom peníze a spolupráce. Vyprávím svůj příběh, který začal jsem na musicly. Natáčel jsem softcore videa pro malý faninky. Miluju čísla, peníze jsou motivace. Beru každou reklamu, vážně miluju ty lové. Nemám moc skutečných friends, pořád se chovám jako šourek. Spoustu lidí na netu už vidělo můj párek. Všichni mi jen závidí, jsem uplakaná holka. Fajoškovská základna je spíš kouzelná školka. Jedu to 7 let, spolu fanouškům sračky 7 let. Fake face, všechno fake, že na netu se víruju jako fresh. Koukni na můj TikTok, jak to dělá cash, první Čech, což je pravě, že to taky, musím říct, že jako tenhle song od Staje se mi líbí fakt jako hodně. Ale jako abych zase nebyl nějak, že prostě Staj má pravdu, nebo prostě to, abych nebyl zaujatej, tak musím říct, že tady
to jako trošku nesedí. Jo, zase trošku tam zrychluje, protože musí, jinak by se mu to nevešlo do toho beatu a jako jo, jsou tam nějaký taky jako nesrovnalosti, ale na to, že to vydal hned den až tři po Adamovi, jako fakt klobouk dolů, protože jeden den musel to naspívat, druhý den to musel natočit a třetí den to musel uploadnout, sestříhat. Nebo nevím, asi to nedělal takhle možná, ale jako fakt jako zajímavý. Jako je to fakt zajímavý, že to z těch takhle rychle. Chci jenom peníze, chci jenom peníze a spolupráce. Chci jenom založit rodinu, ale měsíční love z TikToku jsou plic za hodinu, co hodinu postuju na Instagram zase nějakou mojí fázi, názory měním pomalu, fakt na denní bázi. Jde v Praze sehnat vážně dokonalou trávu, když mi to s holkou nevyjde, tak ohnu její mámu, odbarvuju si vlasy, takže na hlavě mám slámu, já chlastám, sedím u baru, Laduška dává čáru. Mě sundá, popravdě se vážně nedivím, v globální pandemii, v restauraci po felím, říkaj mi kreténo, já to asi nevidím, driftuju ve městě tisíce lidí ohrozí. Peníze, chci jenom peníze, chci jenom na charitu však imaginární. Ty holce bylo 13, neměl jsem o tom zdání. Děkuju, že posíláte love na počkání. Já se mluvám, já vím, že mlčím, ale já prostě k tomu nemám co říct. To je prostě tak super udělaný song. Mně se fakt líbí jak, víc jak originál. Fakt stej a i Adama jako klobouk dolů, fakt dost pěkný. Abych to nějak uvedl na pravou míru. Adam plusový body, Adam minusový body, Adam plusový. Samozřejmě klip, má tam skvělou kvalitu, má to ve 4K, což ok. Má tam hodně těch barev upravených, má to fakt jako profesionálně udělaný. Minus text a tak, nebo jakože text, jako... A hlavně ty beaty, že musel zrychlovat a musel to víc jako to dopovídávat, aby stihnul ten beat. Potom minus ještě nesmyslný záběry, jo, který prostě si řekneš jako ok, no, tak jako je to taky malý minusko. Teď plus, prostě je to taky plus i minus. Je to ten klip. Čekal jsem... Nebo jakoby čekal bych, kdybych věděl, že Stay vydá nějaký tenhle klip. A čekal bych, že tam nebude vůbec jako... Vůbec tam nebude ten klip, že jo. Já se ještě podívám, jestli už to je na Spotify, protože psal, že by mělo být. Nebo mělo by to být. Se podíváme. Ale to je teda plus, že to stihl tak rychle i se s klipem. Ale taky je mínus, že ten klip není tak hezký, ale tak jako co chci stínout za 3 dny. Takže, jdeme si to najít. Jo, už to tam je, fakt, že jo. Si to přidám. Ale, takže už to je na Spotify. Dám vám asi oboje dolů do popisku, aby radši to. A jo, fakt se mi líbí. Stej má prostě svůj typ dělání songů a mně se ten styl fakt líbí. Chci jenom peníze, chci jenom peníze, chci jenom peníze a spolupráce. Chci jenom peníze, chci jenom peníze, chci jenom peníze a spolupráce.
Tak jo, tohle je všechno, ale teď mě napadlo. Pokud dolů do komentářů napíšete, co tam napíšete? Klip, napište tam hashtag klip a když tam napíšete a bude to tam třikrát, tak udělám diss track a udělám úplně stejný diss track, naspívaný. Něco jiného, udělám jiný text jak Stay, udělám jiný text jak Adam, ale bude to ten stejný beat. Takže pokud uvidím třikrát hashtag klip v komentářích, tak to uděláme. Tak jo, já bych se s váma chtěl rozloučit, doufám, že to nebylo zas tak nutný. A jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, 4 lajky a bude reakce na Mariánka a pokud napíšete tři lidi dolů pod do komentářů to hashtag klip, tak uděláme, ale bez klipu, nejspíš. Takže s vámi byl Basti a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Takže čau. Yeah, I got one grand in my dummy up. Who caught a million, my go yard though. I win the game, so you still got a show. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DL by focus. I get me some hands, she been that shit over.